dnešním videu si naši oblíbení i neoblíbení youtubeři Když kliknete na tady ten modrý like, tak já taky změním barvu. A jsem modrej. zahrajou hru Squid Game. Neboli hru na oliheň, znáte to, ne? Doufám, že jo. Půjde o to, že si naši youtubeři darou upgradeované Squid Game hry, plus jsem přidal i novou finální hru, která rozhodne, který youtuber tuhle hru vyhraje. Ten, kdo splní tyto minihry, tak postupuje, ten, kdo je nesplní, vypadává a je mrtvý. Navždy. Na konci zůstane pouze jeden, ten nejlepší youtuber, který vyhraje 1 miliardu českých korun. Kdo se stane výhercem z těchto youtuberů, to zjistíme. Čaute lidi, tady Radius, vítám vás od dalšího videa a ještě před začátkem tohle videa bych vás chtěl poprosit, abyste zanechali like a odběr plus zvoneček samozřejmě, po případě tohle video sdíleli, protože to dalo fakt moc práce, ani si to neumíte představit. No dobré, každopádně, jestli máte chuť, mohli byste se podívat i na můj druhý kanál, který jsem si teďkom nedávno založil, je to kanál Steve, kde vydávám takové vlogy, dalo by se říct takové Steveovské, okay. Jo, jako jo, jsem Steve, no a co? Odkaz budete mít v popisku videa, no a já už to nebudu zdržovat, takže užijte si video a jdeme na to. Takže jo, hoši, už jste tady pěkně seřazení, hodně pěkně, hodně se mi to líbí. OK, tak jo, na začátek byste mi mohli říct něco o vás, nebo jak se cítíte. Ahoj Minecraftáci! Kamarádi mi říkají Minecraftová chcanka, jsem 3krát korunovaná Minecraftová chcanka, tady můžete vidět sošku a ocenění o tom, že jsem to doopravdy já. Každopádně v dnešním videu se podíváme. OK, kvalitní představení, no a co ty bouchale, ty jsi tady takovej nováček, tak nám něco řekni, nějaké tvoje pocity. Lidi, já se jako doopravdy bojím. Ondro, co ty se tam tak šklebíš, řekni nám tvůj názor na to, co se teďkom okolo tebe děje. Začínám z toho mít celkem stres, pokud tady budu nějak vibrovat hlasem nebo měnit barvu svého obličeje, tak se nedivte, ale začíná to na mě fakt dolíhat, protože tohle je pro mě víc nervózní než cokoliv jiného. Hele, ještě vidím, že nám chce něco říct nejsledovanější youtuber v Československu Sir Jakary, no tak povídej Jakary, co máš na srdci? Soustředit na Max Idem. Jednoduchý, to určitě nebude. To je ono, tak se mi to líbí, hoši, takový přístup byste měli mít, to je přístup chlapa, OK, a chceš nám ještě teda něco říct, něco o sobě třeba? No, rád peru a potom mám doma kočku samozřejmě. OK, já myslel, že jsi normální, dobré. OK, hoši, ale teďkom už začíná první hra. Tyjo, snad to budou chápat, tyjo, asi jim to budu muset ještě vysvětlit. Produkce, hej, kde je ta panenka jako? Já to tady nebudu dělat, ne? Later. Ach jo, co to dělám se svým životem. OK, hoši, doufám, že to chápete, jsem od vás trošku dal a doufám, že mě slyšíte. Každopádně půjde o to, že když řeknu Budeš tam stát jak blbeček? Hej, aspoň reaguj. červené, tak musíte stát. Takže doufám, že se nám to povede a uvidíme, kolik z vás postoupí. Jdeme na to. Zase úplne nejaká cancer hra, čo ste mi to dali hrať pre Kristove rany? Jo, už viem, jak sa to hrá, toto je najlepšia hra na svete. Tak co kluci, ste ready? Haha, to teda koukáte, co? Takže teď už jenom chybí se přilepit na zeď a vyčkat. Meanwhile. Bohužel to budu muset udělat, no. Jdem na to, sníme zvoneček. Mňam. Run. Červená. Jak to, že tu jste už všichni? Počkej, ty fakt znáš vraha z Dark Webu? It's a prank! Hele, hoši, něco mi říká, že jste všichni podváděli, tak se přiznejte, okamžitě. No, v žádných challengech jsem rozhodně nikdy nepodváděl. Podváděl. Ne, Nekecej. nepodváděl jsem. Meanwhile. Že vaše rodiče říkají, že na takovou kravinu koukat nebudou a odešli? To je dobře. Konečně totiž můžeme začít. Travička zelená, to je moje potěšení. Travička zelená. Hele, Auzi, tohle do tohle videa nepatří, je mi líto, ale si venku ze hry. Naschle. OK, a vy zbývající, my se vrhneme na další hru. Takže hoši, vítám vás tady při druhé hře, kde půjde o to, že jste rozděleni do několika týmů, Bouchal je bohužel sám, sorry jako. No a z těch bloků, které máte před sebou, budete muset postavit tvar, který je před váma. Pokud někdo nebude poslouchat, nebo nebude dělat to, co má, tak je vyřazen. Doufám, že to chápete a můžete se pustit do práce.
Jasně, to je příležitost. Je to asi jeden z nejšílenějších nápadů, který jsem měl. Budu lákat dámy na mlíko. Ale co pak to tu slyším, tady někdo používá moje taktiky, ještě za mlada jsem to tak dělal, no. Ty máš s tím nějakou zkušenost? Nemám nějakou dlouholetou zkušenost. Aha, OK, no, ale měl bys už začít stavět, protože tohle je hlavně o stavění, takže začni. Bude to takový abstraktní umění ze začátku, si myslím. Pak k tomu dodáme ten tvar. Hele, dobré, to nevadí, hlavně už začni. Aha, ty už to máš. Tyjo, ty jsi celkem rychlý, kamo. No dobré, ale Matem nic neudělal, takže ještě se Matema budu muset zeptat na nějaké kontrolní otázky. Takže Mateme, řekni mi nějaký vtip, dneska jsem se ještě moc nezasmal teda. Jsi můj oblíbený debilní youtuber. Jsem strašně vtipný youtuber, chápu. Hele, vtipy ti moc nejdou, ale z toho si nic nedělej, jako... Mě taky třeba nejde... tancovat. Hele, nejde ti to? Vyser se na to! OK, já teda jdu, ty jak Harry postupuješ, tak zatím. Meanwhile. Lidi, upřímně, tak tohle je vážně divný. Vidíte toho podivného člověka? Ten tu teď momentálně nemá co dělat. Nejsi ty náhodou kouzelník? Later. Udělám čachry machry, ua. Sleduj nápis fyzisty, to je pecka. A už budeš spát. Teď! Hele hoši, něco se mi na tomhle nezdá, ale tak jestli vám to schválil instruktor, tak to chápu, akorát ty mi prosím probuď fyzio, ať tady nechrápe. Díky moc. Vstávej! Budíček! Jsem Elkon. Na co se to právě koukáme? Chápete to někde, na co se to koukáme? Lidi, tady byla vražda! Pozor, pozor, ten týpek má zbraň. OK. Budeš tam stát jak blbeček? Hej, aspoň reaguj. Ondřej, nech ho laskavě být toho bodyguarda, nic ti neudělal. O co vám tady jde, sakra? Hele, řekl jsem tím, máš ho nechat být, nech ho být a hleď si svýho. Já ho nechám, ale řekni mi, proč se mnou nedokáže komunikovat normálně. Jako sorry, že jsem teď hnusný, ale připadá vám tohle normální? Hele Ondro, ty se chováš úplně tak, jak bys mezi nohama měl úplně něco jiného, než kluci mají. Já tam mám prostě a jednoduše mezeru. OK, to jsem úplně nepotřeboval vědět, dobré. To je děcko. Hele Mune, jak se dělá na tu tvoji stavbu, tak vypadá, že je správně, takže postupuješ do dalšího kola, ale řeknu ti, vy youtubeři, vy jste teda podivný druh, jako hodně podivný. Vůbec není lehké s váma pracovat. Youtuberi nesú ako nič špeciálne. Hele, to vím jako no, ale... Tak to je sranda. No ľudia, keď budete vidieť nejakého typka ako toto, hneď to nahlasujte, hneď mi to dávajte vedieť. Už dost. OK, takže vy 4 postupujete, no a my se vrhneme na poslední závěrečnou hru, která ovšem rozhodne. Jdeme na to. Vítejte tady v poslední hře, která rozhodne o tom, kdo se stane vítězem. Jedná se o takový hide and seek, kdy já vás budu muset najít v tomto městě a ulovit. Nyní máte minutu na to se schovat. Já se tady proměním v Huntera a poté, co vystřelím, máte minutu na to se schovat. Teď! Humi, co to děláš? Dávám si jenom svačinku, abych měl sílu a už nic nechci prohledávat. Haló? Je tady někdo? A co kameruješ? Lidi, upřímně, tady vevnitř to vypadá fakt děsivě, ale kluci, měli bychom se jít vydat nahoru, protože tam svítilo to světlo, takže pojďme, ale já první rozhodně nejdu. OK. Dobrý den, tady spím já. Tak já tady zajdu dolů, takhle, dám sem blok a teďka ho schodím břichem. Vidím nepřítele, Steve. 5 minutes later. 10-metrový meter, s týmto si merám pipík. No jo, už roste, ale už stoupá pomalu, ale jistě. Hoši, můžete mi říct, co tady děláte? No je mi líto, hoši. OK, tak asi nikdo nevyhrál.
Takže hoši, doufám, že se vám tahle dlouhá parodie líbila. Pokud jo, zanechte like, odběr, můžete tohle video sdílet, protože mi to hodně pomůže, dalo to hodně práce. Děkuji vám, že jste to dokoukali až sem a zase u nějakého dalšího videa zase ahoj.